Pokrový ředitel Casina Kings Resort Federico Brunato. Pane Brunato, vítejte ve studiu. Taky, dobrý den. Pro celé kasino samozřejmě je určitě důležité mít tak významné turnaje, jako je WSOP Main Event. Můžete popsat, jaká cesta vůbec vedla k tomu, že tato série je v České republice a ve vašem kasínu? V podstatě cesta šla přes našeho majitele, Leona Cukrníka, který se domluvil s ředitelstvím VSOPčka, který vlastně poskytnul licenci, aby jsme tady měli na příštích několik let Main Event VSOPčka. A v podstatě pro nás je to prestiž, je to druhý nejdůležitější turnaj na světě a jedná se, když se podíváme na Reské pole, o nejlépe obsazený turnaj v životě, jakoby na světě. Jakým způsobem se dají na takový turnaj lákat hráči? Jde to samo, nebo musíte sami vyvinout tu iniciativu, aby sem přijížděli hráči opravdu z celého světa, protože jenom u finálového stolu máme 6 národností? Určitě tenhle ten turnaj láká sám o sobě, jakož to prostě druhý nejprestižnější turnaj, tak ty lidi prostě ho chtějí hrát. Co se týče celebrit, tak ty se jen tak do Evropy nepodívají, u nich je to jak o prestiž a z druhé strany o vlastně žebříčku Players of the Year, kde vlastně teďka momentálně vede Daniel Negreanu a v ostatní celebrity, ať už je to David Baker, ať je to Robert Campbell, Chris Ferguson, Phil Hellmuth, Phil Ivey, to jsou lidi, kteří nějakým způsobem byli v tom žebříčku a bojovali o to první místo, takže přijeli hlavně kvůli tomu. Ještě konkrétně k tomuto turnaji, kromě té obrovské garance 5 milionů eur, se hraje i o tento krásný náramek. Mohl byste vůbec popsat, o jakou cenu se jedná, jak třeba co se týče materiálu, tak i té hráčské hodnoty, jakou tento náramek má? Co se týče materiálu, je to zlatý náramek, ale v podstatě tam jde hlavně o to, jaká je to hodnota sportovní pro ty lidi. Když budu to přirovnávat sportovně, tak to můžu přirovnávat k trofeji Ligy mistrů. Prostě jeden takovýhle náramek je pro člověka, který hraje poker, něco, co většina z nich nedosáhne celý život. A když už dosáhnou, tak pro ně je to prostě trofej, který i když někdo třeba draží na internetu třeba, tak jako prostě je to něco nepopsatelného. Je to prostě jakoby vrchol celé kariéry a proč to vlastně dělají ten poker. Pavle. Já mám ještě otázku, Federico. My vlastně teď máme v Evropě jubilejní 50. ročník WSOP Europe, i když u vás v Kings je to třetí. Jaká byla ta cesta za ty 3 roky a co do budoucna můžeme očekávat třeba z pohledu hráčů? Jaké turnaje si chystáte na ty budoucí ročníky? V podstatě za ty 3 roky jsme nějakým způsobem i my postoupili, protože vlastně máme volnou ruku v tom, aby jsme ty VSOP eventy tady bresoletový organizovali my. Tento rok jsme nějakým způsobem se soustředili na to dát všem možnost, aby mohli hrát tento turnaj. Když se podíváme vlastně na finálový stůl, na Davida z České republiky, tak v podstatě ten vyhrál při turnaji German Poker Masters za 230 euro možnost hrát v main event VSOP a v podstatě teďka hraje o cenu přes milion a myslím si, že to je sen každého hráče, takže to je nějakým způsobem ta myšlenka, proč jsme vůbec dávali tikety do všech turnajů a toto je takový vyvrcholení celého roku. Na příští rok máme další novinky, nebudu je teďka prozrazovat, ale určitě teď jsme dávali možnost lidem za nízký buy-in dostat braceletu s tím, že se kvalifikují. Určitě dáme možnost rovnou si koupit buy-in do ještě nižšího turnaje, jakoby registrace za nižší cenu, aby mohli rovnou vyhrát nějaký náramek. Ať už to bylo třeba letos Open Air za 350 euro, tak je možnost vyhrát braceletu, co v Evropě nikdy předtím nebyla pro nikoho. Je právě pro vás tohle ta cesta dát hráčům v té v úzovkách nižší úrovně možnost zahrát si opravdu o velké peníze nebo o tak krásné trofeje. Teď tady máme právě příklad Davida, do který, jak už se naznačil, z malé částky eur se vyšplhá na 100 tisíce, možná minimálně dokonce. Tak jak vůbec tuhle cestu vnímáte? Je to opravdu to, o čem jsem hovořil, že dává příležitosti mladým, nadějným českým hráčům třeba i za nižší peníze do větších turnajů? Určitě je to cesta, kterou inspirujeme. Chceme ukázat všem, že prostě poker není jenom hazard, že to prostě sport a nějakým způsobem, ať už to bylo Czech Poker Masters, German Poker Masters, turnaje, které byly doopravdy za nízký buy-in, za milionové garance v eurech a chtěli jsme ukázat tuto cestou, že doopravdy se jedná o velkou sportovní událost a kde
nějakým způsobem jsme viděli, že několik set lidí bylo úplně nových, kteří třeba ten pokr ani tolik dobře neuměli, ale přišli a zkusili se to zahrát. A teď je vidíme prostě na WSOP Europe, což je pro nás bezvadný. To znamená, že prostě jsme dosáhli toho, že ty lidi vnímají ten pokr jinak, než prostě byl vnímán dřív a to byl hazard. Pane Brunáto, díky za rozhovor. Taky děkuji. Děkujeme.